Jak jsem stihla za necelý rok a půl procestovat 8 zemí? Pojďme se na to teda kouknout. Ahoj, já vás všechny zdravím u svého takového prvního oficiálního videa. Samozřejmě, aby to jako bylo se vším všudy, tak se mi prostě pokazil mikrofon nějakým způsobem a hrozně tady fouká, takže doufám, že to vůbec půjde slyšet, ale já se budu snažit mluvit nahlas, takže věřím, že ano. A dneska mám pro vás nachystanou takovou docela zajímavou tématiku pro mě, a jak jsem stihla za necelý rok a půl procestovat 8 zemí. Ok, všechno to teda začalo hned po střední škole, když jsem se rozhodla, že vlastně nechci jít studovat, a můj velký sen byl vždycky jako hodně cestovat a jako navštěvovat ty země, opravdu jako prožít tu kulturu, protože za mě takové jako jet někam na víkend a obejít si ty nejznámější památky není to, že tu zemi poznáte. A samozřejmě i takhle já občas cestuju, když není prostor tam zůstat déle, ale nejlepší, jak je zažít tu zemi, je se tam jednoduše přestěhovat nebo tam strávit alespoň pár týdnů nebo měsíců. No a přesně i to se povedlo mně, a pojďme teda kouknout na to, co všechno jsem vlastně stihla za poslední rok a půl, dejme tomu necelý. Začínáme v červnu 2022, kdy jsem se v podstatě hned po maturitě rozhodla odjet do Řecka na 3 měsíce za prací a samozřejmě užít si léto. Měla jsem tam známou, takže to bylo fajn, že jsem jí pomáhala nějakou dobu s dětma. No a pak jsem si našla práci v baru, která byla jako absolutně úžasná, a byl to jako asi můj nejlepší takový letní zážitek, nejhezčí léto, které jsem kdy měla, protože tam byla super parta lidí a měli jsme to v podstatě formou zábavy, takže jsem strávila 3 měsíce v Řecku a bylo to úžasné. Jestli zvažujete to, že chcete po škole nebo mezi školou nebo tak někam odjet na nějakou dobu, tak určitě jeďte, za mě je to super zkušenost, jednak jsem poznala kupu nových lidí a vytvořila si jako fajn přátelství, doteď jsem s těma lidma v kontaktu, a jednak je to prostě zkušenost, která vás naučí. Sice to bylo stylem, že jsem jako makala od rána do večera, kdy jsme zavírali bar prostě ve 3 ráno a pak jsme šli samozřejmě ještě někam pařit a do postele jsme šli za svítání, a to fakt jako nekecám, jo. Jsme chodili třeba v 6-7 ráno jako spát, což bylo naprosto šílené. Ale jako jo, tam ten život je prostě úplně naopak, takže za mě jako rozhodně doporučuji si to vyzkoušet, pokud jste někdo, kdo jako miluje cestovat a poznávat nové lidi. Já jsem hodně energická, takže to pro mě byla jako úžasná zkušenost, a v podstatě, i když jsem si úplně přehodila ten svůj režim, tak to byl jednak jako nádherný ostrov, ať už co se týče jako krajiny, tak lidí, naprosto úžasní lidé. No a samozřejmě jsem tam teda dala pracovat a bylo to docela těžké sehnat práci jenom na 3 měsíce, nebo respektive na kratší dobu, protože nějakou dobu jsem byla u těch dětí a asi 2 měsíce, nebo tak něco jsem byla potom v baru. No a tam schání vždycky na celou sezonu, takže doporučuji, pokud tam fakt jako chcete odjet, tak jeďte někdy jako v květnu, červnu, ale naplánujte si to až do října ideálně, protože tam je samozřejmě krásně teplo a je to pro ně hlavní sezóna. Takže to byl vlastně můj první cestovatelský zážitek. No a tam jsem si uvědomila, jak obrovský rozdíl to je ve světě, když jsem jako vycestovala z Česka a uvědomila si, jak vlastně jiní lidé a jiná mentalita je jinde ve světě, tak jsem si řekla, že tohle je to, co fakt jako chci v životě, že chci cestovat, chci si neustále jako rozšiřovat obzory, chci poznávat nové lidi, nové kultury, protože každá ta kultura má něco do sebe a něco vás to naučí. Takže to bylo Řecko. No a sotva jsem se vrátila domů, to bylo vlastně nějak koncem srpna,
a tak jsem vybalila kufr, vyprala, zabalila kufry a odstěhovala se do Německa na rok, kde jsem teda pracovala jako operka v jedné rodině, to znamená starala jsem se o 3 děti, což byl teda pěkný záhul, i když děti miluju, ale byly to 2 holky, které byly teda neskutečné střely a jedno mimčo, které bylo naprosto úžasné, ale samozřejmě jako dá to zabrat, starat se o 3 děti, ale to byla obrovská zkušenost. Byl to teda šok, hlavně po tom Řecku, kde byli prostě všichni jako největší kámoši a tak přijet do Německa, které je jako hrozně svázané pravidly a každý je tam velmi jako takový oficiální a drží si odstup na můj vkus, tak to byl docela takový jako sociální šok, musím uznat. Ale zase na druhou stranu každá zkušenost super. A díky Německu jsem procestovala dalších 6 zemí, k čemuž se hned dostanu a přestože to není destinace, kde bych se jednou usadila, kde bych chtěla zůstat, tak to byl rozhodně rok, kterého vůbec nelituju. Měla jsem tam spoustu krásných zážitků a hlavně mě to neskutečně naučilo. Být rok někde sama v cizině je to náročné, nebudu vám kecat, je to náročné, ale hodně vás to naučí. Naučila jsem se být sama se sebou, naučila jsem se vyrovnávat jako s různýma situacema. Samozřejmě mi chyběla rodina, měla jsem přítele v Česku, nebo stále samozřejmě mám, ale bylo to fakt náročné v tom, že občas potřebujete někoho, kdo vás jako pomazlí nebo obejme a řekne, že je v tom s váma a to mi občas chybělo. V tomhle to byla velká výzva, ale na druhou stranu mě to naučilo opravdu hodně a hlavně velmi důležitou věc a to umět trávit čas sama se sebou a zvládat ty situace vlastně tak nějak jako co přijde, tak se s tím musíte vyrovnat, musíte se s tím nějak poprat a to je samozřejmě něco, co už vám nikdo v životě nevezme, takže i pokud máte možnost odejít někam takhle na déle, tak připravte se na to, psychicky se připravte, že to bude fakt náročné, ale rozhodně to stojí za to. Já jsem samozřejmě jezdila jednou za čas domů, takže to nebylo, že bych byla jako rok úplně někde sama, to ne, ale přece jenom je to jiné a naučilo mě to vážit si rodiny, protože předtím to bylo takové jako že vlastně jsem měla všechny kousek, že jo, možná to znáte, my tak v podstatě skoro všichni ženeme v jednom městě a máme teda rodinu v Německu i v Rakousku, ale co se týče Česka, tak žijeme jako relativně na dojezd autem všichni u sebe blízko a je to takové, že si vlastně říkáte, no jo, teď babičku tu vidím pořád, že jo, a mamku, taťku, to mám kousek a v podstatě s nima netrávíte tolik času, ale v momentě, kdy jsem odjela někam pryč, tak mi to najednou došlo a říkám si, tyjo, jako chybí mi a teprve až když jsem se začala vracet domů, tak jsem se naučila jako využívat každou chvilku, kterou s tou rodinou můžu mít, protože ono i když je máte blízko paradoxně, tak vám to přijde, že s nima jste pořád, ale uvědomila jsem si, že to tak není a že vlastně těch možností jako nemám tolik, že i když jsem byla třeba v tom stejném městě, tak jsem je nenavštěvovala tak často, nebo netrávila jsem s nima tolik času, kolik bych mohla a i v tomhle mě to Německo utvrdilo, že je rodina vlastně důležitá a že rodinu, samozřejmě jako já moji rodinu miluju a trávím s nimi čas ráda, takže mě to i naučilo vlastně více si vážit toho času, který s nima trávím. No a v rámci Německa jsem stihla hodně výletů a hodně z vás možná ví, že už teda nějakou dobu podnikám, ale nebudu lhát. Všechny tyhle ty výlety se mi povedly samozřejmě jenom díky tomu, že jsem makala jak pes. Měla jsem 3 práce, od rána do odpoledne jsem byla v jedné práci, přišla jsem domů, rychle jsem si dala oběd a fičela jsem za dětma, se kterýma jsem byla samozřejmě až do večera, než jsem je uspala, pak jsem přišla vyčerpaná domů a sedla jsem k počítači, protože jsem rozjížděla v podnikání, jo. Takže bylo to hodně nabité, ale rozhodně si na to nestěžuju, protože vlastně to Německo pro mě byla skvělá příležitost v tom, že jsem byla operka. To znamená, že ta rodina mi hradila velké procento všech výdajů, měla jsem k dispozici, vlastně měla jsem kde bydlet a platili mi školu, platili mi dopravu, takže jsem v podstatě se nemusela finančně starat téměř o nic a platila jsem si jenom jídlo a samozřejmě nějaké svoje věci, co jsem potřebovala, ale jinak to byla obrovská úleva vlastně finanční. No a tím, že jsem takhle hodně makala, tak jsem samozřejmě si v Německu vydělala docela dost peněz, což bylo nádherné.
a řekla jsem si, že kdy jindy než teď to procestovat, dokud nemám rodinu a měla jsem tam vlastně relativně i hodně volna, protože když třeba děti měly prázdniny a jeli někam na dovču, tak jsem samozřejmě měla volno, což bylo úžasné, takže jsem měla i relativně hodně volného času na to, že jsem byla zaměstnaná už, tak to bylo parádní. No a tak jsem se vlastně hnedka v listopadu jsem se vydala do Paříže na 3 dny, což bylo nádherné, protože už to tam bylo všechno samozřejmě nazdobené na Vánoce a úžasné, takže jsem si to moc užila, já miluji světýlka, takže jsem si užila Paříž. A sotva jsem se vrátila z Paříže, tak jsem jela domů na Vánoce a po Vánocích jsem vlastně potřebovala trošku zase zamakat, protože tím, že jsem jako dost cestovala, byla jsem doma nějakou dobu, tak penízky došly, že jo, to tak bývá. Takže jsem zase nějakou dobu pracovala, no a pak jsem si naplánovala hodně zemí, které jsem jako procestovat chtěla už dlouho a hnedka v dubnu jsem se vydala s kamarádkou do Finska, protože můj velký sen byl vždycky navštívit a procestovat Skandinávii, tak Finsko teda bylo tak jako kousek vedle, tak jsem si říkala, že se to skoro počítá a tam bylo nádherně. Měla jsem možnost dostat se k sobům, nakrmit a pohladit si sobíky, to bylo úžasné. Určitě vám pak ze všech těch výletů dám i nějaké fotky, nebo to nějak se stříhám, abyste měli i insight z toho, jak to vypadalo. A to bylo úžasné, jako ta krajina byla nádherná, barvy, tam bylo všechno barevnější, mně přišlo prostě zelenější tráva a modřejší voda a všechno bylo takové barevnější, ale na druhou stranu to tam bylo takové hrozně chladné, že mi to přišlo jako taková pustina, tím jak je tam jako fakt chladno a těch lidí tam není až tak moc, tak jste jako občas jednou za čas viděli někde nějaký domek a tak to bylo takové opuštěné, ale jinak co se týče přírody, tak to bylo nádherné a fakt jsem si to moc užila, takže to máme Finsko. Prosím, ať mi tam nespadne mobil. Na Češ jsem se vrátila a hned v květnu o pár, možná 2-3 týdny mezi tím jsem se vydala do Amsterdamu, kam jsem jela teda s bráchou a s jeho přítelkyní, kde jsme to pojeli jako oslavu bráchových narozenin a to samozřejmě byla jako jedna velká party. Prošli jsme i město, ale Amsterdam, jestli jste byli, tak to je prostě město, které žije a samozřejmě jsme se v noci podívali na Red Light District, což je prostě obrovská ulice, která je proslavená tím, že tam mají vystavené v podstatě v těch výlohách prostitutky, když to tak řeknu. A tam je to totiž jako legální nebo aspoň mám pocit, abych nekecala, ale prostě je to ulice proslulá tím, že v podstatě si ji můžete jako projít a podívat se na ty ženy a samozřejmě jako pro chlapy je to velká atrakce, že jo, takže jsme se tam všechno prošli a bary a to město je taky úžasné, všude se dostanete téměř pěšky, ono to není velké, takže jsme si prošli všechny kanály a tak a bylo to úžasné. Splnila Amsterdam, no a sotva jsem se vrátila z Amsterdamu, tak asi 2 týdny zase na to, na přelomu května června jsem se vydala do Chorvatska na Plitvická jezera. Ohromně doporučuju, bylo to tam nádherné. Já jsem vždycky měla velký sen podívat se třeba někam do Ameriky nebo do Mexika, no, což vlastně jako je taky Amerika, ale do nějakých takových míst, kde vždycky, jak to vidíte v těch filmech, jak jako jdete tou džunglí, těma stromama a najednou se jako vynoříte a tam je ta kouzelná tůň s tím vodopádem a prostě patří vám svět, tak to jsem vždycky chtěla nějaké takové místo navštívit a ty Plitvická jezera to bylo takové moje Mexiko v Evropě. Tam to bylo opravdu nádherné.
Pokud nevíte kam a máte rádi přírodu, tak Chorvatsko 100% doporučuji. Bylo to asi, troufám říct, nejkrásnější místo, kam jsem zatím cestovala. Tak jsem z toho byla úplně ohromená a moc doporučuji. Takže to bylo Chorvatsko, no a tím už vlastně pomalu končíme, to byla moje 6. země a už nastal čas, kdy jsem v Německu končila a vždycky jsem jako chtěla do té Skandinávie, že jo, takže jsem se rozhodla přestěhovat do Dánska, kde jsem teď, tady odsud vám natáčím tohleto video, ale ještě předtím jsem teda stihla Vídeň mezi tím. Byla jsem teda sice na svatbě od sestřenky, ale Vídeň je nádherné město, takže jsme to hezky spojili a vlastně podívala jsem se ještě do Vídně. A kde jsem mimochodem teda, teď si uvědomuji, jsem byla i dříve na rozlučku a na vánoční trhy, takže Vídeň jsem stihla dokonce 2krát, to jsem si ani nepoznačila, vidíte. No a hnedka z Vídně jsem letěla sem do Dánska. A kde jsem teda čerstvě relativně pár dnů teďka a je to úžasné, je to nádherné tady a žiju v nádherném domě. Teďka tady sedím u jezera a natáčím vám na mole tohleto video, takže tady je to opravdu moc krásné a v podstatě během roka a nějakých 4 měsíců jsem se dostala do 8 zemí a tímhle vám chci vlastně jednak předat tipy, co kde bylo fajn a jednak vám jako dát najevo, že vlastně to není tak těžké, jo, protože samozřejmě jako stálo mě to nějaké peníze, ale dá se to naplánovat i tak, abyste prostě mohli stihnout hodně zemí procestovat a strávit tam nějaký čas a užít si to i za ne tak velké peníze. Myslím si, že na každý ten výlet jsem měla rozpočet nějakých možná 200 euro, takže kolem nějakých 5000 možná a dá se to. Takže pokud chcete nějaké tipy klidně, tak se mi ozvěte, můžete přes Instagram, kde jsem jako Kláry Mertová, dám vám to ještě určitě na konec videa, tak se mi klidně ozvěte a samozřejmě budu i ráda, když se vy k tomu nějak vyjádříte a dejte mi vědět, jak to máte vy, jestli cestujete rádi, kam jste cestovali, kolik jste toho stihli a tak, takže budu se na vás těšit u dalšího videa, snad to pro vás byl aspoň takový příjemný vhled do mého života a ukázka toho, že nic není nemožné a i během tak krátkého času se dá procestovat kus světa. Takže věřím, že vám to bude inspirací a budu se těšit zase u dalšího videa. Takže se mějte krásně a ahoj!